Historie českého zločinu. Díl 69. Krev na sněhu. Komentuje policejní historik Miloš Vaněček. Nejdražší tatíčku a matičko milená, i ty, sestřičko moje nejdražší, vám všem posílám svůj poslední pozdrav a políbení. Vše, co se stalo, je nešťastná náhoda a já jsem její tragická oběť. Taková zima. Je to snad ještě horší než v lednu. To víš, Anči, takhle brzo ráno je lezavo. Naštěstí do Deštné to není daleko. Ale už se rozednívá. Přijít na trh pozdě znamená přijít o kšeft. A my těch vajec i mlíka máme k prodeji pořád dost. Co je? Je! Proč se kůň zastaví? Je! Ani se nehne potvora. Na silnici něco leží. Vypadá to na nějakou koňskou houni. Někdo ji asi ztratil. Počkej, zkusím ji odtáhnout. Pepane! Pepane, tady leží člověk a nehejbá se. Haló, haló, pane, co je vám? Sakra, on je asi mrtvej. No jo, podívej, tady je krev na sněhu. Nebude tu ležet dlouho. To snad ne. A tamhle v poli, tam se vedou ty stopy krvavý. Tam leží druhej. Tady je krve ještě víc. Vidíš? Někdo ho střelil. Nad okem má díru. A je dočista mrtvej. A nedlouho. Pane bože. Anči, rychle na vůz. Ten parchant, co to udělal, tady může ještě být. Zajedeme do Pohoře, tam z úřadu zavolají četníky. Brzy ráno, 15. února roku 1922, našli manželé Svitákovi na silnici a v přilehlém poli u jihočeské obce Pohoř dva mrtvé muže. Bylo jasné, že zemřeli násilnou smrtí a že pachatel nemůže být daleko. O nálezu těl byly okamžitě vyrozuměny všechny četnické stanice v okolí, které začaly pátrat po možném pachateli. Na místo činu se dostavila četnická hlídka z Kardašovy Řečice, jmenovitě strážmistr František Jahoda a vrchní strážmistr Jindřich Lukeš. Zapisujte tu, Jahoda. Muž leží na zádech, ruce podél těla a ruce nahoru přeloženy přes sebe. Stáří muže, asi 35 roku, prostřední postavy, světlých vlasů, pod nosem blond kníry. Pane vrchní, no. Nestíhám, pod nosem blond, co? No co asi, knír? Vidíte, no, má utrhané knoflíky. Brat ho prohledával a spěchal, ale po pořádku. Pište, obličej zakrvácený, nad levým okem otvor od projektilu. No, teď ho otočíme, pojďte mi pomoct. Já? No, tak kdo jiný, vidíte tady snad kromě těch čumilů tamhle na silnici někoho jiného, tak šup. Tak píše, po obrácení mrtvoly shledán v týlu na hlavě otvor od projektilu a tež na zádech, na hranici páteře. Píšete? Ne, já jsem se umazal od krve, pane vrchní, to je strašný. Já si to tady jenom očistím sněhem. No, to ty ne! Pane bože, za co mě trestáš, že mi jsem dali takový nemého. Vždyť jsme na místě činu. Tady nesahejte na nic, dokud neřeknu. No pane. Vemte si kapesník, utřete se a pište. Otvor od projektilu též na zádech, mám to. Tak a teď pojďte prohledáte kapsy tomu mrtvému. No nekoukejte já rychle. Smrt provází četnický povolání běžně, tak si zvykejte, mladý. Psát teď budu já. No... Tak tedy, no. V kapse ve vestě nalezeny stříbrné hodinky s řetízkem. A 4 koruny v papírových bankovkách. V náprsní kapse kabátu notes. Na prvním listu napsáno inkoustem Václav Birnbaum, řezník, Chodov 61. Chodov 61, no zdá se, že máme jméno první oběti. Tak jdeme k tomu druhému.
Pozor tady na ty stopy! Držte se za mnou, ať je neporušíte. No a co z nich vyčtete? Šli tu dva. No. Ten jeden dělal veliké kroky, možná až skoky. No. Špičky jsou zabořeny hloubš, tak to vypadá, že druhý utíkal. No. Oba vlastně. A tady, co je ta krev na sněhu, ho ten druhý předběhl. Asi ho tu střelil, ale oběť běžela ještě pár kroků až sem a tady padla. Vidíte, jeho to správně. Líb bych to neřekl. Snad to s vámi nebude tak zlý. Děkuji. A tady máme druhou oběť. Muž ve věku asi 45, prostřední postavy, zrzavý vous, hlava na hlavě pleš. Oblečen v černý zimník s kožešinovým límcem. Střelen do hlavy zřejmě z bezprostřední blízkosti. No a co má v kapsách? Ve vestě také stříbrné hodinky a 6 korun v bankovkách. A v kapse kabátu legitimace státních drah na jméno Josef Řeřicha. Aha. Jestli to byli obchodníci a šli na trh, tak je někdo obral, když mají po kapsách jen pár drobných. Ještě si, než napadne další sníh, zakreslete a zaměřte tu stopu. Jistě, pane Vrchně. Ano. Tahle je skoro dokonalá. A počkejte, nepatří ani jedné z obětí. Podrobné ohledání už necháme na sobě slavské pátračce. A koukám, že už jedou. Tak jim předáme místo činu a my se teď rychle pustíme po stopách pachatele. Bože můj, ten nešťastný 15. únor. Že já jsem tehdy raději nezůstal doma. Jinak bych nepřišel do toho neštěstí strašného. Milovaná matko, jsem zcela zničen a naděje na shledání s vámi na tomto světě už zcela vyprchala. Četnická stanice Zámostí, u telefonu vrchní stráž mistr Hotásek. Ano, pane kapitáne. Víme o těch vraždách. Jedna hlídka už je v terénu a jdou směrem na Pluhův Žďár. My se strážmistrem Eliášem právě vyjíždíme směrem na Klenov. Rozumím. Všechny podezřelé prověříme. Stopy vedou k lesu a ten člověk spěchal, to je vidět. Sakra. Začíná padat sníh? To nám může zničit jeho stopy. Tak rychle, dokud to jde. Vidíte? Tady se zastavil. A možná byl zraněný. Sníh je tu od krve. Podívejte se pořádně. To je jinak. Tady hrábnul rukou do sněhu. Několikrát. Nabral sníh, aby se očistil. No tady jsou popadené kousky do růžova zbarveného sněhu. Tak si čistil ruce od krve a možná i oděv. Počkejte, zakreslete to místo do plánku. Jo? A, tak. A rychle dál, pojďte. Ti dva nebyli mrtví dlouho. Ten chlap může být nedaleko. Mějte pro jistotu připravenou zbraň, Jahoda. Mám, pane vrchní. To jsem netušil, že budu mít svou první službu takovou. Zrovna vražda, dvojnásobná. No, tak nevím, jestli je to projev radosti, nebo si stěžujete. Ale pozor, tady se nám stopy stáčejí od hráze rybníka směrem na Hrušovu Lhotu k železniční trati. Pachatel šel oklikou. Nechtěl, aby ho někdo viděl. A jestli byl umazaný od krve, byl nápadný. Sníh přestává padat. Jo, naštěstí. Tak jdeme. Já už nemůžu. Jdeme už 2,5 hodiny, pane vrchní, a motáme se tu po těch stopách. Nejste vy náhodou padavka? Četník musí něco vydržet, obzvlášť mladej. Tak dál. Tvrdili, že jsou to moje stopy. A ono to vypadalo jako moje stopy. Tragická náhoda. Víte dobře, že nejsem schopen zabít ani králíka.
kdybych nepřijel pozdě do Hradce. Kristýna by tam na mě ještě čekala a já bych nešel do vesnice hledat nevěstu a neocitl bych se na té proklaté silnici. Tak ještě jednou. Jste pan... Škedle Antonín. Jsem tu hajnej. A kde jste viděl jít toho člověka? Támhle podél lesa. Takový vysoký, hubený, světlejší kabát i klobouk. Byl divnej. Proč myslíte? Viděl jsem ho asi na 40 kroků. Pořád se ohlížel, spěchal a byl strašně umáčený. Víte, já jsem si myslel, že je to pytlák. Viděl jsem, že míří k lesu, tak jsem si ho nadběh přes remízek a čekal jsem, co bude dělat. Jenže on šel dál až k okresce na Kardašovu Řečici. Tak jsem ho nechal jít. A ještě něčeho jste si všiml? Měl knírek pod nosem. Světlejší, hnědý. A ruce pořád v kapsách. Vypadaly nadětý. Jak je to dlouho, co tady byl? Asi tak půl hodiny. Četnická hlídka ze Zámostí si stihla prohlédnout stopy, které jim ukázal hajný, a po nich šli směrem na Kardašovu Řečici. Jsou to stejné stopy, na které za další půl hodinu narazí řečická četnická hlídka s vrchním strážmistrem Lukešem a strážmistrem Jahodou. Ale četníci ze Zámostí byli napřed a pak ho za Kardašovou Řečici u lesa uviděli. Tamhle u lesa. Pozor, ať si nás nevšimne. Pojďme tady za ten krmelec. Nikdo z místních to není. Toho bych znal. Fakt divnej. Motá se, jako by nevěděl, kam jít. Třeba opravdu neví. Opis odpovídá. Světlý kabát a klobouk, knírek. Pozor, jde sem k nám. Budete mě krýt. Já se ho pokusím zneškodnit. Jakmile bych chtěl sáhnout do kapsy, střílejte. V té nadíté kapse může mít zbraň. Pozor. Teď! Stůj! Ruce vzhůru! Pozor! Utíká! Stůj! Tohle byl varovný výstřel! Další ranou budu mířit! Ruce nahoru. Hned. Franto, podej řetisky. Ruce před sebe. Tak ano. To je nějaký omyl, pánové. Jestli je to omyl, tak se to vysvětlí. Stůjte klidně. Teď vás prohledáme, pane. Vy jste úplně mokrý. Úplně se z vás kouří. Asi jste spěchal, jak jste spocený. Odkud tak utíkáte? Tady, vedle z vesnice. Aha. Z jaké vesnice? Jak se jmenuje? A? To nevím. Tady, vedle. Byl jsem si tam hledat nevěstu. Aha. A za kým jste tam byl? Neznám nikoho. Jen tak jsem se poptával, jestli tam není nějaká rolnická dcerka nebo mladší vdova. Ukážete nám dům, kde jste byl? To ne, já se ptal jen nějakých kolem jdoucích. Vaše jméno a bydliště? Novák, Ludvík. Jsem z Malého Bednárce. Co to máte v kapsách, chlape? No, ukažte. A? Aha, dvě tobolky. Aha. A docela dost peněz v nich. Kde jste to vzal? To jsou moje peníze. Byl jsem prodat starou pušku a dostal jsem za ní dost. Jo, a kolik? Už nevím. Nevíte? A tady máte skoro 40 tisíc. To by bylo za 8 pušek minimálně. Ale zbraň u sebe žádnou nemá. A od čeho máte ty skvrny na kabátě? Vypadá to jako krev? Tekla mi krev z nosu. To je divný. Máte totiž krev i na zádech. Já upad. Zatočila se mi hlava a ležel jsem v té louži krve. Tak už dost. Nemyslete si, že budeme věřit tomu, co nám tady vykládáte. Půjdete s námi na strážnici, Nováku. Jste podezřelý z dvojnásobné vraždy. Já? Z vraždy? To snad ne, pánové. Na to nemáte důkazy. Tak jdeme. Četníci si brzy ověřili, že 38letý Ludvík Novák je známá firma. Byl už třikrát trestaný za krádeže, ublížení na zdraví a za různé podvody. V místě bydliště podle starosty požívá špatné pověsti. Štítí se poctivé práce,
a hledá možnosti, jak si opatřit peníze způsobem nepoctivým. Ludvík Novák byl umístěn do vazby. Četníci ze zámosti se rozhodli, že než ho vyslechnou, budou rychle hledat další Novákovi stopy dřív, než je pokryje další sníh. Vrátili se proto na místo, kde byl Novák zadržen, a pokračovali po jeho stopách v protisměru, ke Kardašově Řečici. Tam právě řešila první četnická hlídka problém, že ve vesnici se na ušlapaných a uježděných cestách stopy ztratily. Strážmistr Jahoda měl přesný nákres otisku boty předpokládaného pachatele a tak obešli celou vesnici. A na jednom místě našli stejné stopy směřující k lesu. Tam se obě hlídky setkaly. A důkaz v podobě propojených stop od místa činu až k místu zadržení Ludvíka Nováka byl na světě. No, tak jsem tady. Právě včas, pane vrchní. Sníh už se zase sype, jako když peřinu protrhne. Ale čeká tu na vás paní Svitáková z Hrušovy Lhoty, že prý má něco důležitého. No, tak ji pošlete dál. Provedu. Dobrý den, pane strážmistr. I když dobrý moc není, když jsou tu ty dva mordy, že jo? No to určitě ne, paní Svitáková. Tak vy jste s manželem ty dva mrtvé našli, že? Jo, jo. Pořád to vidím před očma. Hrůza. Víte, ráno bylo ještě šero, když jsme je našli. Ale když jsme se pak vrátili v poledne na to místo a zrovna je nebohý odváželi, tak jsem si vybavila, že jsem ty dva potkala ve vlaku. A kdy pak? Včera odpoledne. Jela jsem z Tábora do Jindřichova Hradce a v Táboře nastoupili dva řezníci a pak ještě jeden člověk. Ti dva se bavili mezi sebou, že jako jedou na trh do Deštný, chtěli kupovat prasata. A když přišel do vozu konduktér, vytáhli svoje roční jízdenky a ukazovali mu je. Přitom mě zarazilo, jak ten člověk, co seděl vedle, upřeně koukal do tobolek těch řezníků. Měli v nich pěkný paklíky peněz. A taky si vykládali, co všechno na trhu koupí. Ten člověk se mi nelíbil, pane vrchní. A jak vypadal? Vyšší postavy, s vousisky pod nosem, světlejší klobouk. Na první pohled byl odporný, takový pichlavý oči měl. A byl to určitě ten chlap, co ho dneska k večíru vedli četníci přes Kardašovu Řečici. Viděla jste, kde ti tři z vlaku vystoupili? To právě ne. Víte, ona v Záhoří přistoupila sousedka Fialová a tak jsme se dali do řeči. A představte si, že jejich nevěsta se synem čekají malý. A už Dvě, tři, paní Svitáková. Jo. Tak ti tři museli vystoupit někde mezi Plešemi a Děbolínem. Protože když jsme s Fialovou vystupovali v Jindřichově Hradci, už tam ani jeden z těch tří nebyl. Budiš vám utěchou, milí rodiče, že moje svědomí je čisté. Co bych za to dal, kdybych vás mohl sevřít v náručí? Kdybych tehdy býval nevystoupil z vlaku, právě tam nemuselo se to stát. Zůstal jsem přes noc v čekárně na nádraží, abych si mohl jít druhého dne hledat nevěstu. Pane vrchní? Pane vrchní? No copak, tak to vyklopte. Pane vrchní, tak jsem zjistil, že řezníci Birnbaum a Řeřicha přijeli 14. února večerním vlakem do Kardašovy Řečice. Přespali v místním hostinci Hypolda Čatka a odešli 15. února ve čtvrt na šest ráno směrem k Deštné na trh. Čadek to potvrdil. No a pak jsem ještě zašel na nádraží a tam mi řekl železniční zřízenec, že v čekárně v noci spal nějaký člověk, ale že byl divnej. Kryl si prý obličej šedou šálou a měl světlý klobouk naražený do čela a pořád se odvracel, jako kdyby nechtěl, aby mu bylo vidět do tváře. Ráno po páté pak odešel. Dobrá práce, Jahodo. On z vás možná nakonec četník asi bude. Je tedy pravděpodobné, že Novák své oběti sledoval a počkal si, až ráno půjdou na trh. Štábní strážmistr Eliáš, četnická stanice Zámostí. Ano? Kde? Tak to je dobrá zpráva. A zbraň?
Tak děkuji. Soběslavští četníci našli v lese poblíž stopy pachatele pod hromádkou jehličí sáček s 32 tisíci korunami. Manželky zavražděných potvrdily, že muži měli u sebe při odchodu z domova přes 70 tisíc korun. Takže s tím, co bylo nalezeno u Nováka, to dává dohromady právě tuto částku. Vražedná zbraň zatím nalezena nebyla. Už jsem vám řekl, že nemám ani žádnou šálu a taky nemám a nikdy jsem neměl žádný revolver. Ty vraždy na mě nehodíte. Sundejte si boty. Cože? No boty dolů. Tak. Podívejte se na tento nákres. To je zakreslení stopy na místě činu. Toto jsou vaše boty. Musím uznat, že docela unikátní způsob připevnění příštipků provrtanými a přišroubovanými 10 haléři. To hned tak někdo nemá. Na každé botě jich je 9, jak vidíte. Přesně sedí tvar boty s nákresem. A ta kolečka na stopě, to jsou ty desetníky. Naprosto se kryjí. Ještě chcete tvrdit, že jste na místě činu nebyl? To je zcela neuvěřitelná náhoda. Být vámi bych si taky myslel, že jsem tam byl. Ale já tam nebyl. Promiňte, pane veliteli, ale nesu důležitou věc z domovní prohlídky. V bydlišti tady u podezřelého. Objevili jsme tam důležitý dopis. Ukažte. To je dopis adresovaný vám a datovaný z března loňského roku. Ctěný pane, na vaše přání a podle naší dohody vám zasílám Browning. Nebudete-li spokojen, pošlete mi jej zpět. Cena 280 korun českých. S úctou Josef Krupička Střeleč. Takže když jste říkal, že nemáte a nikdy jste neměl zbraň, tak jste lhal Nováku. Ale já jsem mu tehdy ten revolver poslal zpátky. Ale předtím jste se s ním prý chlubil v místní hospodě, že to byla dobrá koupě. To vypověděli vaši známí z Bednárce. Navíc, 3 nábojnice nalezené na místě činu odpovídají ráži tohoto typu zbraně. Takže se znovu ptám, kde je ten revolver? Žádný nemám. Ludvík Novák zapíral. A to i když na jaře, když je roztál sníh a nedaleko Hrušové Lhoty našli ženy na poli odhozený revolver. Ten byl po srovnání s nábojnicemi identifikován jako vražedná zbraň. Novák se nikdy nepřiznal a do konce svého života tvrdil, že jde o nešťastnou schodu náhod, podobné stopy, 10 000 v kapse, revolver i krvavé skvrny na jeho oděvu. Četníci v roce 1922 odvedli perfektní práci, a to ne na místě činu a s přesným zakreslením stop, ale i ve spolupráci jednotlivých četnických stanic. Ludvík Novák byl odsouzen k trestu smrti a 9. ledna 1923, hodinu před popravou, napsal své rodině dopis, v němž stále vystupuje jako oběť. Nejdražší rodiče, čekal jsem, že soud sejme ze mne to strašné podezření, ale nestalo se tak. Věřím, že spravedlivý Bůh strestá jednou ty, kteří mé neštěstí zavinili. Odpouštím svým katanům. V 5 hodin odpoledne byl u mne velebný pán. Nyní jsem klidnější a věřím, že Bůh bude u mě stát až do konce mého hrozného utrpení. Váš nešťastný Ludvík.